Syrové vajíčko. To mám moc rád. Včera jste se zlobil, že bylo natvrdo. A také bylo. Já nemám rád vajíčka natvrdo. Já nemám rád syrová vajíčka. Já mám rád vajíčka napřesno. To vajíčko bylo přesně 3,5 minuty ve vroucí vodě. Já sama jsem je vařila. Dejte mi je, uvařím vám. Ne, už není zapotřebu, že stejně pozdě. Ale fakt je, že nemáte ani ponětí, jak má vypadat vajíčko na měko. A když to nevíte, tak si máte zajít do kuchyně a tam vám to ukážou, nebo ho pro vás uvařej. Vám se, vaše veličenstvo, člověk těžko zavděčí. Ne? Vám se člověk těžko zavděčí. Když je dělají v kuchyni, tak se zlobíte. Když je dělám já, tak se taky zlobíte. Já se nezlobím. Já se nikdy nezlobím. Náhodou kuchařka z kuchyně dělá docela obstojně. A někdy i docela znamenitě. Ovšem. Tak zítra je bude dělat kuchařka. Tedy je s podivem, že ženská s vašimi zkušenostmi neví, jak se vaří vajíčko na měko. Tohle je sníraně, tohle ta slizká, syrová, vaská věc. Oh. Oh. Katuška, ta uměla dělat vajíčka na měko. Ha, Katuška uměla vůbec. Katuška. Kterou myslíte, Kateřinu Aragonskou nebo Kateřinu Howardovou? Kateřina Aragonská nikdy nebyla moje žena, to manželství nikdy nenabylo platnosti. Ovšem, vydržel jste to s ní 24 let. Haha, vydržel. Nemohl jsem se jí zbavit. Ovšem, k tomu byly pádné důvody, které vy patrně nepochopíte. Ne, to teda určitě ne. Hlavně těch 24 let nemůžu pochopit. A proč jste si ji teda bral? Neměl jsem prsten. Na noze, ne? Proč jste si ji teda bral? Já jsem si nebral. Oni mě ji dali na krk. Protože ona to byla vdova po mém bratrovi Arturovi. Oh, takže když jste chtěl trůn, tak jste si k tomu musel vzít jako přívažek? No, kdyby někdo použil tak vulgárního slova o členu mé královské rodiny, tak by to s ním nebylo dobré, ale vy můžete. O čem vy také můžete vědět, respektive vy můžete nevědět, že ve Španělsku tenkrát vládl Ferdinand I, a to byl otec Kateřiny, a že mezi Španělskem a Francií byla politická situace takového druhu, že mě to bránilo, abych vymohl na papeži rozvod. A tím... Mě byly 2 roky. Politika mě nezajímala. Politika je vůbec pro lidi se sklonem ke lži, násilí, vraždění a nelidskosti. Víte, co mě zajímá? No. Jak vám Kateřina Aragonská dělala vajíčka na měko? Od Kateřiny Aragonské bych byl nevzal špetku soli, tu mi sem netahejte. Vy sám jste o ní začal mluvit. Ne. Ano, začal jste o Kateřině, vy sám. Já jsem měl na mysli Kateřinu Howardovu. Rozkošnou, roztomilou Katušku. Roztomilou, byť i těžce se provinivší. Katušku Howardovou. Já ji tady někde mám. Kateřina Howardová ovšem mohla umět vařit vajíčka, když její matka byla ficka. Byla co? Byla ficka. To je latinsky? Ne, to je pomocnice v kuchyni, kuchařce Kruce. A to byla matka Kateřiny Howard. Ha, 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 pomocnice v kuchyni. Matka Kateřiny Howardové byla ze vznešeného rodu Rochefordů. To si pletete s jinou svou manželkou. S Anou Bulinovou. Ne. Máte pravdu. To byla z rodiny Somersetu. Zase se pletete. To byla opět jiná z vašich žen. Jana Simurova. Ne. Ta byla z přízně Somersetu. To ovšem nemění nic na tom, že matka Kateřiny Howardové byla ficka. A není od vás vůbec hezké, že o ní mluvíte přede mnou. Možná, že vám teď líto, že jste jí dal stít. Nebo stěhat. Nesetnout. A netahejte to sem.
Já jsem si jenom dovolil poznamenat, že uměla vařit vajíčka na měko, to je všechno. Dáváte mi jasně najevo, že já nemám žádnou z jejich předností. Vy ale umíte kroutit věci. Nic takového jsem neměl na mysli. Jenom říkám, že nemám rád sliskou snídaní. Tak bude nejlépe, když se mě zbavíte a když se oženíte s nějakou, která umí vařit vajíčko. Ne, počkejte tady. Já jsem vás nechtěl urazit. Já přeci vím, že vy umíte všechno, i vajíčka na měko umíte. To má člověk za to, že se stará. Nemyslíte si, že vám někdy něco budu vařit? Protože já už nikdy nebudu. No, a můžeme si naskoušet baladu, kterou jsem složil. Je to balada pro zpěv, pro violu a pro loutnu. Jestli budu mít čas. Jak se jmenuje ta balada? Triumf lásky. O Alexandru. Já vám nespívat chci. Vždyť. Bohabohu Jova syn byl on. Jak na svém sněhobílém hřebci on v čele řeků vtrhl v Babylon. A dál to nemá. Dnes chci není Rým k hřebci. Cože? Dnes chci není Rým k hřebci. Ne. Protože to je asonans. A to je o Alexandru Velikém? O Alexandru Velikém. A už jste viděla nějakého Alexandra, který by byl syn Jovišův a nebyl veliký? Ne. Dovolíte? Jenomže měl černého koně. Ne. Jste na omilu, drahoušku, měl bílého. Černého jako saze. Já mám zjištěno, že měl bílého. Kůň Alexandra Velikého byl černý, to je všeobecně známo, že byl černý. Ne. Bílý, to se můžete kdekoliv zeptat. Černý byl. Existují stovky obrazů. A na všech sedí Alexandr na černém koni. Můj otec má takový obrázek. Pak se malíř dopustil hrubého omylu, protože Aristoteles, Xenofont, Plutarch, ti všichni hovoří o bílém hřebci. O černém hřebci. Jak můžete být tak tvrdohlavá? Já vím. Já vím, že byl bílý. Černý. Černý jako úhel. Četla jste Xenofonta? To si pletete s někým jiným. To jsem byla ještě moc malá. Vy vždycky, když nevíte kudy kam, tak se vymlouváte na to, že jste byla ještě moc malá. To jsme všichni kdysi byli jednou moc malí. To je asi proto, že když já jsem byla moc malá, tak vy už jste byl moc velký. Děkuji vám, že jste neřekla moc starý. Vy umíte kroutit věci, ne já. To jsem byla opravdu ještě malá, když nám tatínek ukazoval Alexandrova černého koně. Já vám to můžu dokázat. Já mám tady někde Plutarcha po ruce. Ale já si to pamatuji proto tak dobře, že můj bratr měl černého koně. A tomu jsme říkali Bucefalus právě podle Alexandrova černého koně. Ale to by bylo absurdní nazývat černého koně Bucefalus. Ale ne tak absurdní, jako volat Bucefale na koně bílého. Kde máte tu knihu? Ale ne, to je Xenofont. To jsem tam dal, protože nenávidím, když se mě kymácí nábytek. Ale já najdu Plutarcha, jo, tady někde ho musím mít před... A už ho máme. Tady je Plutarch. Ostatně, Alexandr Veliký by byl nikdy nejezdil na černém koni, protože byl pověrčivý. Vy jste pověrčivý. Věříte po katolicku na svaté a uctíváte obrazy. Tak si myslíte, že každý druhý je pověrčivý také. Abyste věděl, jezdil na černém koni právě proto, aby dokázal, jak ani zamák nedá na pověry. Tady to máme. Byl to divoký kůň, těžko skrotitelný. Divoký kůň, těžko skrotitelný. Bílý divoký kůň nebo černý divoký kůň? No přeci nemusíme jít do takových detailů. Toto jsou typické vlastnosti tehdejších bílých tesalských hřebců.
Ale není tam napsáno, že byl bílý. Pesáští koni byli proslaveni černou barvou. A vy se chcete hádat o slovíčka? No prosím, já vám to mohu dokázat, Xenofontovi. Tam je jasně řečeno, že to byl bílý kůň. Ale Plutarch, když se to tak veme vlastně, vlastně skoro říká, že byl černý. Tím, že netvrdí, že byl bílý. No Plutarch, nic takového. A ostatně teď si právě vzpomínám, že jsem jednou takhle hovořil s kardinálem Wolseym, a to byl velice vzdělaný pán, a tak mezi řečí prohodil bílý, bílý jako bucefalus. A to je mezi vědátory docela běžné rčení. To asi řekl černý jako bucefalus. Ovšem chcete-li tvrdit, že lžu? Neříkám, že lžete. Mýlíte se, a to je lidské. Jakýkoliv omyl je vyloučen. Já to vím tak dobře a tak jistě, jakože vím, jak se jmenuji. Trochu vám selhává paměť. Před chvilkou jste si nemohl vzpomenout, jak se jmenovala matka Kateřiny Howardové. Ale to sem nepatří. To jsem si ostatně vzpomněl velice, velice snadno a to jsem se než přeřekl. Ale tohle, to je historická skutečnost a to vím tak dobře a tak dávno, že už jsem zapomněl, kdy to vím. Vidíte? Sám říkáte, že jste zapomněl. Ne. Ale vy to kroutíte. Ale ne, já se skutečně nedivím, že vám paměť neslouží. Takhle hlavinku, no. Tak, to je nějakých jmen, která byste si měl pamatovat, teda ženských jmen. Vždyť vy si pletete vlastní manželky, vy jste si spletl Bucefala s Pegasem, Pegas byl bílý. Ježiši Kriste. Kdyby vy jste měla jenom drtek nějakého vzdělání, tak byste toto nikdy nemohla pustit z úst. To je z toho, že vy nevzýváte vůbec žádné náboženství. To je z toho, že vy nemáte žádné vzdělání. To je z toho, že vy nemluvíte latinsky. No i ta Anna Klevská mluvila latinsky. Díky bohu, že neznám latinsky. Hloupou řeč plnou pověr, která je dobrá jen pro bigotní blázny a mnichy. Vy ani nevíte, co říkáte. Prosím vás, kdo dneska mluví latinsky? Jen bigotní blázni. Tím chcete říct, že já jsem bigotní blázen? Cokoliv řeknu, můžete překroutit cokoliv chcete a vy to děláte. Vy mě chcete tvrdit, že vy jste teď netvrdila, že já jsem bigotní blázen? Ne, tvrdím, že Alexandr měl černého koně. Tak to jsem teda radši bigotní blázen, nežli černý, nežli luteránský bludář, jako jste vy a celá vaše rodina. Jsem šťastná, že nejsem z vašeho rodu, abyste věděl. A proč máte šťastnost? Jste šťastná, že nejste z mého rodu, abych věděl. Protože všichni z rodu Tudorů si zatávají uši, jen aby neslyšeli rozumnou pravdu, abyste věděl. Já si vyprošuju, abyste urážel moji rodinu. Vy jste urazil mou rodinu. To se nedá srovnávat. Erb mého rodu není potřísněn krví. Páže! Páže! Veličenstvo! Vyřídl lordu kancléři, ať učiní nutná opatření k převezení bývalé královny do londýnské pevnosti. Má vaše veličenstvo na mysli ostatky nebožky královny? Říkám jasně, bývalé královny. Královny Kateřiny. Rozjede parové. Ano, vaše veličenstvo. A mou pečetí. Ať opatří rozkaz guvernérovi věže, aby okamžitě zahájil přípravy k popravě bývalé královny. A má být zachován stejný ceremoniál jako v případě bývalé královny Kateřiny Howardové? Ano, ne. Stačí jenom jedno víření bubnu na závěr. A vyhledej doktora Bace a zeptej se ho, jestli kůň Alexandra Velikého byl bílý nebo černý. Černý byl.
Dovolí vaše veličenstvo, abych směla odejít do svého pokoje? No. Včera večer si u mne vaše veličenstvo zapomnělo loutnu. Smím jí snést dolů? Smím, smím. To nespěchá. Máme dost času. Můj čas se naplnil. Jsem dlužna svým přátelům před svojí smrtí několik dopisů na rozloučenou. Ale nikomu nejste nic dlužna. My jsme vám dlužni. My, celý vesmír je vám dlužný za vaši krásu a za váš půvab. Co říkáte, my bychom si mohli zkusit tu baladu vít? Pojďte. Vy umíte tak pěkně doprovázet. Snad, dokud jsem byla živá. Mrtvá neumím tak potěšit jako houf mladých, živých, pro které to bude ctí být vám potěšením. Ale vy přece rozumíte žertu. Vy jste to přeci nebrala vážně. Jak máme brát vaše veličenstvo? No vážně, ale musíme vědět kdy. Kdy? No vždycky. Ale dneska ráno to bylo zbytečné. Mně nebylo dobře. Vy jste měla pravdu, to skopové včera večer nebylo na výši. A červoušku a rusno a mě to budilo. A já jsem v noci dostal. Já jsem se tak těšil na vajíčko. A na vás samozřejmě. A kránu. Liják nebudilo vás, to liják. Tak jsem viděl, že hony nebudou. Pojďte, zkusíme si tu baladu, co říkáte? Lord kancléř trvá v poradě, vaše veličenstvo. Lordu kancléři už nic neříkej. Já jsem jenom zkoušel, jestli je někdo v doslechu. Veličenstvo, za lordem kancléřem jsem poslal rychlého posla. Tak pošli rychlejšího posla za tím rychlým poslem, že to ruším. Doktor Bac říká, že co do barvy koně, měla veličenstvo pravdu. Tak jste to slyšela, co do barvy koně? Veličenstvo mělo pravdu. Které veličenstvo? Vaše? Nebo moje? No samozřejmě, že vaše veličenstvo. Ne, vaše veličenstvo mělo pravdu? Ne, vaše veličenstvo mělo pravdu. Ne, kuň byl bílý. Ne, kuň byl černý. Kuň byl bílý jako sníh. Kuň byl? Bílý. Jako? Saze. Ne, jako sníh. Jako saze černý. Vy jste měl pravdu? Černý, vy jste měl. Ne, vy jste měl pravdu. A co kdyby to byla kobyla? A grošák? Ano. Černobílá. Černobílá kobyla. Grošák, to by bylo nejlý. Veličenstvo. Ano? Nemám vám udělat vajíčka na měko? Já vlastně vajíčka nerad. A nebo něco jiného? Veličenstvo, nespěte. Veličenstvo, nespěte.